malinké slovo, přijeli jsme z Moravy. Máte ten blížící se advent před sebou, tak abyste se trošku i vnitřně rozespívali, a nejenom vnitřně, i vnějším způsobem, tak teď si společně zaspíváme jednu moravskou písničku na odchod. Aby se vám léto odcházela, poprosím děvčata, aby jedna sedla za cymbál a ostatní se společně s vámi přidali ke zpěvu. A nestýďte se zpívat, protože zpěv to je ta nejkrásnější cesta k dobré náladě a k tomu, aby jsme všichni byli v pohodě, co ten svět okolo nás potřebuje, takže... Třeba D-dur. Spáne Bohe, vyme Ducks.